Dobré ráno, pokoj všem vám. Vítám vás v novém čase, teda v zimním čase, který je podle přírodních nastavení, jak to mělo být. Doufám, že jste se všichni vyspali dobře. A slovo na dnešní den. Bůh řekl Abrahamovi, požehnám tě, buď požehnáním. Učiním tě velkým národem, požehnám tě, učiním veliké tvé jméno, staň se požehnáním. Je to příkaz, je to vyslání. A víte, že na Abrahamovi to požehnání spočívalo, Bůh se o to staral, aby to platilo. A v Kristu to platí i pro nás. Jsme potomky Abrahamovými. Budeme se modlit na úvod. Můžete-li, povstaňte. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za to, že jsi nás přijal do Boží rodiny, že skrze tvoji oběť jsme Božími dětmi, že jsme domácí víry, že jsme tvým vlastnictvím. Děkujeme ti, že pro nás platí i ta Abrahamova požehnání, zaslíbení a že i my máme být a jsme požehnáním pro druhé. Dej, ať v nás tvůj duch pracuje a jedná, abychom slyšeli jeho hlas, abychom poslouchali jeho vedení, abychom viděli tvoji blízkost. Díky, že nás pozvedáš a uzdravuješ, že nás obnovuješ svým slovem, svojí přítomností. Amen. Budeme zpívat píseň 84, jak úžasná musí ta láska být.
Mi tady chybí podstatná část sboru, tady přední lavice jsou pustý, ale naše děcka vybíjejí svoji energii někde jinde, ale myslím, že je dobrý, když se podívají někam do světa a zase se rádi vrátí. Včera jsme měli konferenci v Kutné Hoře, nové nadechnutí. Taky tam nebyla úplně veliká účast, ale má asi 50 lidí, protože ostatní bylo zase na jiných akcích, takže teďka je těch akcí různě hodně. V Kutné Hoře měli na zahradě obrovskou lípu a museli ji porazit kvůli dobrým sousedským vztahům, protože to už přerůstalo do sousedství. A docela velký průměr toho kmene, nedovedu odhadnout, kolik to bylo let, ale asi vy všichni pamatujete tu lípu na zahradě. No a teďka k tomu stému výročí vlastně vysazují novou lípu, takový mladý stromek a je to takový pětní akt k tomu výročí naší státnosti. Tak to jenom jsem chtěl říct pár informací a samozřejmě pozdravy. A přečtu kousek z Božího slova Židům z 12. kapitoly. V 12. kapitole předchází 11. A v 11. kapitole to je celá kapitola o víře. Víra jest nadějných věcí podstata. A teď tam jsou ty hrdinové víry. A je to tam všechno jmenováno. A teď na to navazuje ta 12. a tam je a proto. A to je důležitý, to a proto. Aby jsme tu víru měli. I my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo. S pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž. Nedba je na potupu, proto usedl na pravici Božího trůnu. My jsme si nějak zvykli v tyhle naší společnosti, že je taková konzumní, spotřební. A vím, že to dřív tak nebývalo. Prostě jsme k tomu postupně sklouzli. A možná i to křesťanství tak trochu sklouzává k takovému spotřebnímu postoji, že vlastně to bereme jako servis. Přijdeme v neděli do shromáždění, potom týdnu různě unavení s různýma starostma a teďka očekáváme, že tam nás dají nějak dohromady nebo že se to tam nějak zlepší, že nám tam nějak poslouží, pozvednou nás tam. Zkrátka je to takový servis, ale myslím si, že Bůh to takhle úplně nezamýšlel, i když nám občas poslouží nebo pozvedá nás jeho duch. Nestane se to samo, nestane se to automaticky, jenomže někde si něco odsedíme, něco se po nás chce, něco máme udělat my. Proč je nám špatně? Proč s náma něco není v pořádku? Většinu těch věcí, které děláme, si určujeme sami. Jako to, co ten program, prostě je to na nás, co chceme dělat nebo nechceme. Je to naše volba. Pak většinou nemáme na ty boží věci čas a tady je odhoďte všecku přítěž, všecko, co vás tíží, co vám brání v té cestě za pánem. I hřích, který se nás tak snadno přichytí. Takže co máme dělat my?
Máme něco odhodit, odložit, zbavit se toho. Některé věci můžeme odložit. A vytrvejme v běhu. Máme nějaký běh. Každý z nás má svoji běžeckou dráhu. Máme běžet k cíli, ne zůstat ležet. Čekat, až na nás sestoupí Boží duch, až budeme to cítit, tak něco budeme dělat. Máme běh určený. S pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru. Pohled zaměřený. Být v kontaktu. Hledět na něj, jak on žije, jak on jedná. To jest skrze Boží slovo především. Žít s pohledem upřeným na Boží slovo. Obnovovat si svoji mysl. Tak to jenom krátce k tomu čtení. Tak teď bych dal prostor vám ke svědectví. Jestli máte někdo z vás něco na srdci, něco jste prožili, chcete se sdílet. Tak Věrka. Dobré ráno. Já mám s sebou takovou rekvizitu, to se nachystám, ale nemám slovíčko pro děti, teda. Ačkoliv to tak může vypadat. Chtěla jsem si rozdělit o něco, co si myslím, že mě teďkom Pán Bůh učí. Taky nás navštívila, jako mnohý z vás, kamarádka puberta, a někdy jako výchovný prostředek používám křik, někdy i slova, které bych tady nikdy neřekla, zkazatelný, a do toho někdy Kuba brečí a kouše se a já nevím proč a jsem z toho unavená a ta moje duše dělá takhle jakoby najednou prostě takhle bych to jakoby předvedla, že mi připadá, že tohle se mi jako vevnitř stane. A teď poslední dobou si myslím, že mě Pán Bůh vede v těch chvílích, jakoby, když jsem taková jako skleslá celá z toho, mě jakoby svým duchem vede děkovat za ty moje kluky a žehnat jim k dobrým věcem, k touze jít za Pánem Ježíšem, k touze po čistotě a lásce, ke službě. A to je pro mě něco novýho. A neříkám, že se ta moje duše zase nafoukne zpátky, tak jako byla, ale místo toho jakoby naříkání, fňukání, je to taková jakoby najednou taková akce a často mi to nejde, říkám, že se to učím a možná to jde přenést i nejenom na vztahy k dětem, možná to jde i použít na něco jiného, tak to sama ještě úplně nemám vyzkoušený. Proč jsi smutná, duše má? Proč se kormoutíš ve mně? Říká David v žalmu. Posečkej na Hospodina, ještě ji budeš chválit. On nás naplňuje, on nás pozvedá. Tak jo. Ještě jedno? Můžem? Můžem. Dobré ráno. Moc Věrce děkuju. Jsme na tom asi tak podobně. Potom dneska měl být úvod o svědectví Mirek, ale protože nevíme, který zástupce mužské části naší královské rodiny bude mít svědectví, tak mám dneska já. Budu se snažit o stručnost. Ale chtěla bych navázat na to moje svědectví je o modlitbě. Trošku to bude takové navázání na to, co jsme včera před týdnem slyšeli od Marcelky. Taky se modlím za lidi. Ostatní taky často nevím, třeba jak. Řeším to podobným způsobem jako ona. Ale mám zkušenost jednu, ale říkám, že je to moje zkušenost. I když ten cíl nebo ten náhled nezdílím jenom já,
ale minimálně jsme dva. Je to ohledně modliteb za bratry kazatele Smetanu a vikáře Hláska. Stejně jako celá církev jsem byla na konci, nebo ke konci července požádána už o modlitby. Víte sami, jak na tom byli. A jak na tom nejdřív vlastně šlo o bratra Smetanu. To jsem brala tak, jako teda, že se za ní mám modlit. Úplně jsem, sice že na začátku se viděla jak, ale co jak potom třeba. Ale potom, když přišla další od bratra kazatele další zpráva, že podobně skončil jeden boje v tom podobném stavu vážným i bratr Hláska, tak Hlásek, tak hodně mě pomohlo to, co bratr kazatel přidal. Že je to, že to vidí jako otevřený duchovní útok toho zlýho a že se máme za ně modlit, že nemůžeme, že takhle se ten zlý nemůže demonstrovat. Tak nějak v tom smyslu to bylo. A mi v tu chvíli bylo jasný, jaká je Boží vůle. Že, prostě, že Bůh chce ty dva své služebníky mít znovu na svém místě. A že bylo mi jasný, že za sebe, že se nemá modlit, Pane Bože, jestli je to tvoje vůle, tak ať. Ale že mám v Ježíšově autoritě, jeho jména, v moci jeho krvi, přikazovat tomu zlýmu, aby opustil území jejich těla, která jemu nepatří, která patří Kristu. Která, aby prosit za uzdravení, svolávat Boží moc za uzdravení. Prohlašovat ve víře a děkovat za ta, už dopředu za ta uzdravení. Díky tomu, že jsme měli informace konkrétní a poměrně často, tak jsem tak dělala a dělám doteď. Prostě to bylo za určitý části, za jednotlivé části těla, údy, orgány, funkce. A jak sami víte, tak já jsem to pak hodně vnímala, že skutečně, za co jsem se takhle modlila, za konkrétní věc, tak ta nastala. To tam přišlo uzdravení, tam přišlo třeba i informace o tom, že něco nebylo poškozeno, že funguje. Navzdory nějakému, kdy doktoři nevěděli. A ještě v souvislosti s tím, mě bylo jasný, že nebo mi bylo prostě nějak Bohem dáno, věřím tomu tak, že dokud, že Bůh jim bude žehnat a bude na ně působit svojí mocí do té míry, do kolik si vybojujeme, do té míry, co vymodlíme. Připomněl mi příběh ze Starého zákona, kdy král Joáš mladší navštívil proroka Eliáše a ten mu přikázal, aby si vzal meč a ne meč, luk a šípy, otevřel okno na východ a vystřelil. A než vystřelil, tak na toho krále položil ruce a prohlásil ten šíp za šíp Hospodinova vítězství. Vítězství nad Aramem. Což vidím jako tu modlitbu. Modlitbu prostě Hospodinova vítězství. Šípy, modlitba. A vítězství nad Aramem, vítězství nad tím zlým, nad působením toho zlého. Pak ještě dostal ten Joáš úkol, ty šípy, které tam ještě u sebe měl, vzít a udeřit s nima o zem. On udeřil třikrát. Načež dostal od Elíši trochu vynadáno, protože
On mu říkal, měl si uvěřit 5krát nebo 6krát, protože jedině tak bys toho Arama skutečně porazil. Což mě vystává z toho, že takový důraz, který mám pořád u sebe, že já a nikdo z nás, kterým, kdo se za tyto dva služebníky modlíme, nesmíme ustat. Ještě i přesto třeba, že úplně já třeba nemám už hodně dlouho informace o bratru Hláskovi, moc děkuju za informace o bratru Smetanovi, ale pořád je mi vystává, že prostě u nich jsou sice je spousta bitev vybojováno, ale válka ještě není dokonce. Nejen za ně, ale i za jejich rodiny. Tak mým přáním je, aby tohle moje povídání tady bylo pro vás pozbuzením vytrvalosti, pozbuzením ve míře. Tak jestli to někomu nějak oslovilo, tak jsem to nestala zbytečně. Děkuju. Tak děkujeme. Teď bych pozval chválící skupinku a prosím, aby jsme se postavili do chval. První chvála, Bůh silný, můj si ty. Tebe hned vytře hledám, po tobě žízní duše má, i tělo v zemi vyprahlé, abych tě spatřil v slávě tvé, aby tě chválili mé rty. Abych tě stále velebil, tvé jménu ruce pozvedal, aby cítil duši mou a chválila tě ústama. O tobě stále přemýšlím, přilnula k tobě duše má. Bůh silný můj jsi ty, tebe hned vytře hledám, po tobě žízní duše má. I tělo v zemi vyprahlé, abych tě spatřil v slávě tvé, aby tě chválili mé rty. Abych tě stále velebil, v tvé jménu ruce pozvedal, aby cítil duši mou a chválila tě ústama. O tobě stále přemýšlím, přilnula k tobě duše má. Ty jsi hoden, Pane Bože náš. Ty jsi hoden, Pane Bože náš, přijmout slávu, moc i čest. Ty jsi
stvořil všechno a tvou vůlí všechno postalo a jest. Ty jsi hoden, Pane Bože náš, přijmout slávu, moc i čest. Ty jsi stvořil všechno a tvou vůlí všechno postalo a jest. Svatý, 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 Hospodin Bůh zástupů, ten, který byl a který je a který přichází. Ten, který byl a který je a který přichází. Ty jsi hoden, Pane Bože náš, přijmout slávu, moc i čest. Ty jsi stvořil všechno a tvou vůlí všechno povstalo a jest. Svatý, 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 Hospodin Bůh zástupů, ten, který byl a který je a který přichází. Ten, který byl a který je a který přichází. Chodil si světem v prachu cest. Chodil si světem v prachu cest a hledal na ulicích měst všechny ty, kdo neznali lásku tvou. Chromí a hluší, slepí též poznali, že je miluješ, že jim vrací zdraví zpět láska tvá. Aleluja, ty jsi Pán a já ti za to díky vzdám, že jsi přišel s láskou k nám, Pane můj. Aleluja, ty jsi Pán, a já ti za to díky vzdám, že jsi přišel s láskou k nám, Pane můj. Světem dnes vládne nepokoj, a lidstvu chybí lásky zdroj, ty jsi však stálý v lásce své, Pane náš. Ten, kdo se tobě odevzdá, už není sám a poznává, láska tvá v něm zůstává, Pane náš. Aleluja, ty jsi Pán, a já ti za to díky vzdám, že jsi přišel s láskou k nám, Pane můj. Aleluja, ty jsi Pán, a já ti za to díky vzdám, že jsi přišel s láskou k nám, Pane můj. Tě tak málo. Tři,
shromážděná. Pod tvými křídly, Pane, nevěsta tvá chystá si bílý šat, milovaná. Po tobě láskou, Pane, nevěsta tvá jen ti touží říct. Znám tě tak málo, víc tě toužím znát, znám tě tak málo, víc tvé lásky mít, znám tě tak málo, prosím tě na kolenou, navštiv nevěstu svou. Zděná pod tvými křídly, Pane, nevěsta tvá chystá si bílý šat, milovaná. Po tobě láskou, Pane, nevěsta tvá jen ti touží. Znám tě tak málo, víc tě toužím znát, znám tě tak málo, víc tvé lásky mít, znám tě tak málo, prosím tě na kolenou, navštiv nevěstu svou. Znám tě tak málo, víc tě toužím znát, znám tě tak málo, víc tvé lásky mít, znám tě tak málo, prosím tě na kolenou, navštiv nevěstu svou. Ve čtvrtek jsme měli ještě setkání toho našeho seniorátu, to znamená kazatele tady z té oblasti. A znovu kazatel z Kolína, Přemek Pítr, v takovém úžasu říkal, jaký to bylo tady skvělý, jak se tady cítili dobře, že vnímali takovou duchovní svobodu, takový jako, že ten sbor je takový jako živej a že to, co jsme jim připravili za pohoštění, to byly úplně gastronomické hody, že zkrátka to ještě asi nezažili, nebo aspoň on teda ne. A já bych chtěl také poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, hlavně sestry, kteří to teda nějak připravovali, organizovali, i když Petra Bartovi prostě jsou někde v Bystrém, takže jim to nějak vyřiďte, nebo já jim to ještě řeknu. Tak zkrátka díky všem, kteří v tom byli zapojeni a pomohli to zvládnout. Požehnáme teď dětem, který tady teda zůstali, většinou to jsou ty nejmenší, tak poprosím, aby se dostavili nějak dopředu a požehnáme jim. Ať máme požehnaný děti. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za dar života, za to, za tahle nové stvoření, za ty človíčky, v kterých je tvůj duch, který jim dává růst. A prosím tě, aby
tvoje požehnání na ně sestoupilo, aby v nich působilo, aby je vedlo, aby v nich konalo své dílo. Děkujeme ti, že ty jsi věrný a že je miluješ, že jim dáváš život a že si pro ně vyměřil i ten nejlepší cíl, život věčný, ale aby byli světlem na této zemi, aby jejich život byl jako hvězdy svítí na obloze, aby oni svítili v tomhle pokolení. Amen. Tak, můžete se usadit. Dnešní den je slavnostní, jako je to den české státnosti nebo takový výročí, i když to venku nevypadá, ale na druhou stranu můžeme říct, že je skvělý, že prší, to je požehnání. Bůh se smiloval nad naší vyschlou zemí a věřím, že to takhle může být i duchovně. Zaspíváme teď píseň 148 ve zdroji příštícím se zrán. Odkud my čerpáme sílu ducha. Thank you.
ještě než začnu kázat, tak bych chtěl uskutečnit jedno požehnání, a to našim zastupitelům. A nevím, jestli jste si toho všimli, že volby dopadly pro nás úspěšně. Máme 3 členy v zastupitelstvu, takže je to velká zodpovědnost, velký vliv na to naše veřejné působení. Prosím, starší, kteří tady jsou, všechno to teda rozdělo. Sami výjezdy a poprosím vás, abyste postavili mu nohu, abyste pak na ně posílali to Boží požehnání a můžete se připojit i k těm modlitbám. Otče nebeský, děkujeme ti za naše bratry, kteří byli zvoleni do zastupitelstva. Děkujeme ti, že v tom můžeme vidět tvoji ruku a i tvoji volbu. A prosíme, aby na nich spočívala tvoje moudrost, tvoje rozhodnost, která bude i ve prospěch celé obce, aby při těch jednáních měli jednotu, pokoj a aby to požehnání se dále rozmnožovalo, aby tady mohlo spočívat na celé obci. Díky za to. Amen. Pane Bože, tak ti chci poděkovat i za naši obec. Děkuji ti za to, že jsi dal i tolik požehnání do tohohle místa. Děkuji ti za tyhle bratry, kteří tady stojí, kteří budou stát i teď v čele obce, a tak tě prosím, aby si jim dával svoji milost, aby si jim dával svoji moudrost, aby si k tomu dával sílu, aby si je vedl i v té práci, kterou budou dělat. Prosím tě za požehnání pro celou obec, za všechny lidi, kteří tady žijí. Amen. Pane Ježíši, taky prosím za to, aby si požehnal všem i těmhle těm našim zastupitelům, i všem těm, kteří budou z celé obce, a aby si ty sám tam působil svojí láskou, svojí pomocí, aby si posiloval i starostu, aby si dali moudrost, aby ta naše obec mohla opravdu být požehnaná. Prosím tak za to, abychom my ti byli věrní a taky pro tu obec chtěli dělat to, co víme, že je potřeba. Amen. Amen. Taky taky. Prosím, požehnání. Amen. Za nové zastupitelstvo. Za tyto bratry. Prosím. Na nich spočívá tvoje moudrost, tvůj charakter a tvoje moc provází je všude, kde jsou, i při jednání. Vítám do svým pokojem a prosím za nás, jako za věřící občany, abychom vždy byli nositelem pokoje, nositelem požehnání, nositeli přínosem tvý a tvým světlem pro tuto obec. Amen. Sto let České republiky, historické věci tady nebudu zmiňovat, to si všechno asi můžete zjistit, nebo to uslyšíte dneska všude. Je zajímavé jenom se podívat na to z pohledu toho zápasu o tu samostatnost, o to češství, čím ten národ je specifický, proč zrovna Češi, ta čeština je tak složitá. Jsme mohli všichni mluvit německy a byl
bylo to bez problému. My máme češtinu, jsme prostě originální. A máme nějaké staleté kořeny a jde to někam do hloubky. Ale když se podíváme úplně do ty historie v dějepisu a v tom, tak to není úplně veselý. Jednou jsme měli s mládeží v Holandsku nějaké takové setkání, to bylo jako mládež z různých částí světa v rámci jednoty bratrské ještě, takže máme provincie po celém světě. No a tam jsme měli, každá ta země měla předvíst nějakou scénku a my jsme tam měli sestřih takový naší historie a vybíral to jeden bratr, který měl takový zvláštní smysl pro humor, trošku takový kanadský, ale vybral tam takový střípky jako zavraždění Václava, jo, jako potom v defenestraci první, pak další defenestraci. A to všechno bylo jako pantomima, my jsme to hráli jako scénky a teď prostě ty mládežníci, kteří to sledovali z jiných zemí, tak byli úplně zděšení, jo, prostě co to máme, co jsme to za národ násilníků a zabijáků a nevím čeho. Tak je to nějaký zápas, nějaká historie, i husitské války, nebylo to jako z pohledu Evropy to nebylo nic krásného, bylo to takový trochu barbarský, i když v tom byli lidi víry, ale likvidovali mnohé hodnotné věci a bylo to hlava nehlava. Je zajímavý ty osmičky v naší historii, taky to je takový jako s podivem, když si vezmete rok 18, teda vznik ty republiky, ale netrvalo dlouho, přišla krize, světová krize v roce 29 až 30 a pak rok 38 a vlastně nastoupil fašismus k moci, rok 48 nastoupili komunisti a vlastně vládu převzala dělnická třída, což nebylo pro naši zemi úplně dobrý. A 68 při tom pokusu o nějaké povstání a nějakou svobodu, tak vlastně zase to převálcovali naši bratři z Varšavské smlouvy. Uvědomuji si, že ten náš národ to nemá jednoduchý a že ten zápas o tu svobodu a samostatnost je bolestivý a v něčem i jako Češi možná nejsme hrdí na svoji národnost. Prostě nemáme se až tak čím chlubit. Dostáváme to ze všech stran a jak jsme obklopeni těmi velkými národy, tak prostě musíme se chovat tak, jako aby jsme to přežili. Musíme se chovat nějak chytře a zatím to nějak přežíváme. A díky Bohu za to, že teď máme skutečně svobodu, dá se říct, v podnikání, v cestování a v něčem máme svobodu, kterou jsme nikdy neměli a naopak zase na nás přichází různý negativní vlivy, kterým možná neumíme čelit. Zajímavý je i pohled takového srovnání našeho národa s izraelským národem. V mnoha věcech jsme si podobní tou velikostí a tím, jak se musí i ten Izrael ohánět, aby přežil uprostřed těch gigantů okolo. Máme takový zvláštní druh humoru a to ty Židi mají taky. Umíme si dělat srandu sami ze sebe. Ale je na těch Češích něco, že umějí přinést požehnání. Když prostě Češi byli někde v zahraničí, tak tam uměli ukázat těm druhým, naučit je, jak se to má dělat. Být požehnáním pro druhé. A my skutečně skrze víru máme
to napojení na ty kořeny Abrahamovi a náš národ byl, aspoň jak to bylo v tom středověku, lidem víry, kde která selka znala Bibli líp než, než kněz někde z Itálie. A tak to k té státnosti, ale já chci tady zdůraznit to, že právě skrze víru v nás dochází k něčemu, že jsme znovu zrozeni, jsme Božími dětmi a jsme vlastně občany nebeského království. A to je první, co, co pro nás platí. A aspoň já to teda tak beru, že nejdřív jsem Boží dítě, občan Božího království. A to je pro mě klíčový. A až potom je nějaká moje příslušnost k českému národu. Nevím, jak, kdo se z vás cítíte úplně Čechem, jak, jak máte svoje kořeny zjištěný. Vím, že když tady byly ty, ty rody Jindrovi, tak ty to tady mají zmapovaný. Ale třeba Herman, to jméno Herman třeba není úplně český. A nevím, jak sem přicházeli nějaký původní obyvatelstvo, jak se mísilo s různýma německýma přistěhovalcema, odborníkama. Takže ono úplně vysledovat to naše češství nepůjde, ale říkám, chci to dneska postavit na tom, že my bychom měli mít především to naše nebeské občanství na srdci a až pak tu českou národnost. Když se podíváme na historii církve, jak jsem o tom mluvil, té eklézie, kterou staví a buduje Ježíš na tom vyznání. Ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. Všichni, kdo tohle zjevení mají a poznají, tak jsou součástí té Kristovy církve, která už má tady historii přes 2000 let. A mezi tím se různé národy a říše formovaly a zanikaly, různé režimy padly, církev Kristova je tady pořád. Hranice národů nebo států se měnily, přesouvaly, jak to bylo za první světové války, pak za druhý, to jsou veliký pohyby, veliký změny. My jezdíme k rodičům do Mikulovic, to je u Jeseníka, a tam kdysi bylo ještě Německo a pak prostě přišly nějaké změny a tam i ty názvy jsou ještě německé a pak najednou to bylo Polsko. To takový záhady, jak se to přesouvá. My jako Boží děti máme svůj domov v nebesích, ale jsme tady jako hosté, průchozí a máme určitý cíl toho našeho působení. Ježíš s námi počítá, Ježíš na nás chce zjevovat ten svůj obraz nebo ty svoje svoji vůli s tímhle světem a chce vlastně lidi zachraňovat, chce je přivádět do toho Božího království. Izrael jako národ měl tohle poslání a má ho zatím v tom smyslu, že je to vyvolený národ a Bůh s ním má svoje úmysly, zjevuje na něm svoje jednání. A Izrael, vůbec to jméno dostal Jákob, když zápasil s Bohem a vlastně tam v tom jménu je obsaženo zápasí Bůh. Ten zápas v tobě bojuje Bůh. Ten zápas v nás koná Bůh. Vždycky, když se řekne Izrael, tak to znamená Bůh bojuje, Bůh zápasí. A ten Jákob, to byl takový pracovitý muž a úspěšný, dařilo se mu
všechno, na co sáhnul. A bylo to proto, že on usiloval o boží požehnání. On se s tím Ezavem, s tím bratrem o to rval, tahal, až to prostě získal, stáhnul na sebe. A pak, když se vracel do té země otců, tak vlastně tam byl ten zápas s Bohem a bylo to taky, nepustím tě, dokud mi nepožehnáš. Stojíte o boží požehnání? Stojíte takhle o boží požehnání, že byste se o to rvali? A nebo, no, jestli nám Bůh požehná, jestli to je jeho vůle, tak ať nám požehná. A když ne, tak ne. Izrael, zápas o boží požehnání. A to souvisí s tím Abrahamem, který mu to Bůh zaslíbil. Požehnám těm, kteří ti žehnají, a proklej ty, kteří tě proklínají. Ale to mé požehnání bude s tebou. A já teď přečtu pár odkazů, které se týkají izraelského národa. Je to Deuteronomium 4:7. Což se najde jiný veliký národ, jemuž jsou jeho bohové tak blízko, jako je nám Hospodin, náš Bůh, kdykoliv k němu voláme? To je zkušenost těch, kteří s Bohem mají vztah, kteří mají obecenství. Modlí se, volají k němu. Žalm 24:6. To je pokolení těch, kdo se na jeho vůli dotazují. Ti, kdo hledají tvou tvář, toť Jákob, tedy Izrael. A my jsme tím národem, my jsme tím pokolením těch, kteří se dotazují na boží vůli, těch, kteří hledají jeho tvář. To je speciální národ, který je něčím prostě úplně výjimečný. A není to ani z Čechů, ani z Němců, ani z těch Izraelců, je to prostě pokolení těch, kteří mají vztah s Bohem, živý vztah s Bohem. Žalm 79:13. A my, tvůj lid, ovce tvé pastvy, tě budeme chválit na věky. Z pokolení do pokolení budeme zvěstovat tvou chválu. A v Žalmu 100 to máme taky, verš 3. Vězte, Hospodin je Bůh. On nás učinil. Ne my sami sebe. Jsme jeho lid, ovce jeho pastvy. Ta příslušnost k Bohu, to, že člověk najde svůj původ v Bohu, to je takové zjevení, to je taková síla. A najednou si uvědomíme, že to přesahuje nějakou národní identitu. Je to prostě ten nebeský rod. A v Kristu jsme potomky Abrahamovými, to, jak to znovu a znovu říkám, a vztahují se na nás díky tomu všechna požehnání, všechna zaslíbení, která patří Abrahamovi. To je dědictví. Proč myslíte, že ten Jákob o to tak usiloval? To prostě bylo něco, to je vlastně jako, že dědí firmu. Pro nás platí, hledejte nejprve království boží nebo nebeské a jeho spravedlnost. A všechno ostatní vám bude přidáno. Jsme pokolení těch, kdo se dotazují na boží vůli. Křesťanství to není náboženství, jakože si prostě zvolíme nějakého boha a budeme ho uctívat. Křesťanství je záměna životu, výměna životu. Základ je, že zemřeme spolu s Kristem. Je to duchovně.
stotožněníme se s Kristem v jeho smrti na kříži a přijmeme tu jeho oběť. A pak on nám dá svého ducha, dává nám toho ducha Kristova, to nové stvoření, které žije ten nový život. To není z naší síly. Tohle je křesťanství. Když jenom něco napodobujeme, prostě to nefunguje a nebude to fungovat. Kdo nemá ducha Kristova, není jeho, je v Římanech. Prostě když tam není ten Kristův duch, tak to nemůžeme ze sebe vymačkat. Ta církev, eklézia, tak jak si ji Ježíš svolává a organizuje, tak to je vlastně je složena z různých lidí, z lidského materiálu, různě vzdělaných, s různými charaktery. Prostě je to obrovský rozptyl a to je i tady v tom sboru, jsou rozdíly. Ale přesto to funguje, protože Kristus tomu dává život. On je pán, on si buduje to svoje tělo a spojuje nás svazky lásky, kterou do toho vlévá jeho boží duch. Týká se to všech národů. Církev je univerzální pro celou planetu, pro celý svět. Je to zmíněno v Galackým 3.14. Abraham dostal zaslíbení, v té době, v tobě dojdou požehnání všechny národy. Všechny národy v Abrahamovi. To proto, aby požehnání dané Abrahamovi dostali v Ježíši Kristu i pohanské národy. Abychom zaslíbeného ducha přijali skrze víru. Když se člověk podívá trošku do historie církve, tak tam jsou významné postavy boží mužové i ženy, který poznamenali velmi významně pozitivně historii tím, co konali, tím, co dělali a evidentně se prostě při nich projevovala boží moc, boží přítomnost. Když to vezmeme úplně od začátku, apoštol Petr, který byl takový možná v něčem splašený nebo zmatkař, ale pak, když byl naplněn božím duchem, najednou věděl, co kázat a je za ním dílo, za ním vznikaly církve a budoval křesťany. Apoštol Pavel, který vlastně z něho máme jeho teologii, kterou sepsal úplně dokonale pod vlivem božího ducha, ale měl to vzdělání, vložil do toho nějakou svoji osobnost. A když apoštol Pavel, když sledujete, co dělal, kolik misijních cest, kolik za ním rostlo církví, jeden člověk a byl v něm boží duch a udělal, mně přijde, že jako toho vytvořil víc než Ježíš. Je to teda zapsáno toho víc, ale vlastně Ježíš skrze něj jednal a působil. Může si Ježíš použít kohokoliv z vás? Nebo mu řeknete, mně ne, já na to nejsem dostatečně vzdělaný, nebo já už na to jsem starý, nebo já jsem na to příliš mladý ještě. Můžeme mít různé výmluvy, ale tam, kde se lidé oddají celé Kristu, projeví se to tím, že milují jeho slovo a jsou v něm, berou ho vážně, to jeho slovo. Sytí se jeho slovem. A pak skrze vztah, skrze modlitbu, to je spojení s Duchem Svatým, tak najednou mají zjevení Krista a chápou ty věci a chápou svoje úkoly a takový člověk je probuzený, je aktivní, je živý. Nedávno bylo v televizi takový ty doteky víry, bylo o probuzení právě a tam
mluvil i Dan Drápal, mnozí ho asi znáte, a říkal, tak prostě vystudoval evangelický, teologický, evangelickou teologickou fakultu a říkal, že brzo pochopil, že nestačí, že může číst Bibli v hebrejštině a v řečtině a že prostě má vzdělání, že potřebuje něco víc, aby tomu ty lidi porozuměli. A tak poklekl a modlil se k Ježíši a najednou prostě dostal něco, našel s ním živé spojení. Živé spojení s Kristem. A skrze tohle začalo se měnit něco v srdci, potom v jeho okolí a najednou bylo probuzení na Maninách. A bylo tam místo pro 50 lidí, taková malá modlitebnička, kdo jste tam byl, to je tak krcálek, možná jako tamhle ten zadní sál. A oni říkali, že vlastně na jedné židli tam pak třeba seděli 3 lidi a chtěli tam všichni být, protože tam Bůh jednal. To je probuzení. My si teďka připomínáme 100 let České republiky, té samostatnosti nějaké v uvozovkách, ale možná nevíte, že je to zhruba 110 let od druhých letnic takového velikého vylití Ducha Svatého, které proběhlo na několika místech na zemi. Bylo to v roce 1904 až 1910 a dělo se to v Los Angeles, USA, dělo se to v Koreji, dělo se to ve Walesu a bylo to vlastně takovýto sestoupení Ducha Svatého a lidé se probouzeli, začali prostě vidět Pána, vyznávat hříchy a bylo tam i to mluvení v jazycích, což některý lidi prostě děsilo a někde to vyvolávalo nějaké rozpory, rozkoly. Takže se na to některé církve dívaly s despektem. Ale fakt je, že v současnosti nejrychleji rostoucí křesťanské společenství jsou právě ta letniční, celosvětově. A církev, křesťanská církev pořád roste. Po těch 110 letech tenhle vliv toho vylití ducha je pořád znát a působí to v těch lidech, kteří věří v Boží slovo, berou ho jako živé a počítají s působením Ducha Svatého. Tyhle církve rostou. Ty, které staví na nějaké tradici, že měli dobré katedrály, že měli dobré písně, ty vymírají. Bez Ducha Svatého prostě to nejsme schopni dělat. A křesťané celosvětově jsou v útlaku, jsou pronásledováni, protože ďáblu, který vládne na tyhle zemi, se to nelíbí a jakmile se někde křesťané pozvedají duchovně a vstupují do autority, tak ďábel se jich bojí a snaží se je zadupat do země. Kdyby mohl, tak je zabije. Ale ono to tak úplně nejde. V Číně je zajímavé, že oni tam mají povolenou oficiálně náboženskou svobodu, ale já mám teďka zprávy, že se masivně zvedla vlna pronásledování a zatýkání křesťanů, kteří jsou duchovně probuzení, kteří jsou schopni prostě získávat nové křesťany, kteří jsou schopni to šířit, kteří jsou schopni vymítat démony, modlit se za nemocné, tak ty jsou nebezpeční a ty zavírají. To probuzení celosvětově prostě pořád něco běží, kromě Evropy. V Evropě to je takový, jako kdybychom cenu za ten náš blahobyt, ten komfort, který máme, platíme v tom, že tady to probuzení nějak nejde.
Včera zrovna Petr Šimer říkal, on jezdí po sborech i KS a CB a všude, kde ho zvou. On je takový ten kazatel v důchodu, který prostě slouží tak na pozvání a pořád je o jeho službu zájem. A on říkal, že prostě sleduje, jak v mnoha sborech tam prostě bylo, já nevím, třeba 50 lidí nebo 30 a najednou ubývají jako lidi, kteří ještě tam minulý měsíc byli, tak najednou nejsou a z nějakého důvodu odešli. Vychladli. A říkal, že teďka právě na tohle ten termín měli naplánovaný modlitební konferenci v Praze, takzvaný MOKON, a že to museli odvolat, protože nebyl dostatek lidí, kteří by se přišli modlit a nezaplatili by ani tu halu, kterou si pronajali těch pár modlitebníků, takže by byli jako v deficitu, by těžce na to doplatili. Takže to posunuli na jindy a prosí nás o přímluvy za Prahu, protože to je srdce Evropy, duchovně, tak to vnímají. A o něj se taky bojuje. A tam je velmi těžký něco prosadit, ale tam právě je důležitý, aby křesťané stáli a prohlašovali Boží vůli. Tak. Chtěl jsem připomenout tohle výročí, abyste o něm vůbec věděli, těch 100 let toho druhého vylití Ducha Svatého, a existují taková proroctví v tom smyslu, že Bůh ještě udělá něco po 100 letech. A teď vlastně očekáváme, jestli to přijde i sem do Evropy, anebo nás to mine. A budeme v tom svým blahobytu duchovně mrtví. To probuzení ve Walesu je, tam bylo klíčovou postavou Evan Roberts a byl to student, mladý muž, který taky poznal těžkou práci mezi horníky a prostě v tom prostředí. On miloval Boží slovo, dokonce si Bibli bral sebou do šachty, jako kde si četl o volných chvilkách, neodpočíval, nekouřil, on si četl Boží slovo, představte si to. A pán si ho použil a přišlo na něj takový zvláštní, taková sestoupila na něj Boží přítomnost a probouzel se v jednu v noci a do 5 hodin se modlil. A to se každý den opakovalo. A mohl by říkat, já jsem nevyspalý, já to nemůžu dělat, ale Bůh ho nějak posilnil a dával mu vizi toho, aby se modlil za probuzení. On to dělal a pak ho začal promlouvat to probuzení. Říkal, to přijde a přijde to brzo. A pak to nastalo a vlastně to probuzení zasáhlo statisíce jako v tom Walesu, statisíce lidí a pak se to šířilo v podstatě po celé planetě, kdy lidské životy byly proměněny. Zásadně proměněny. Chceš poznat, jestli máš Ducha Svatého? Podívej se na svoje činy, na svoje skutky. Ta proměna byla tak radikální, že to pocítili v hospodách, najednou ty horníci přestali se opíjet, přestali chlastat a chodili na shromáždění. A seděli tam třeba od 6 do 10 večer a ráno ve 4 vstávali na směnu. Ale Bůh je tak posilnil, že oni to zvládli. A jejich životy se proměnily. Přestalo domácí násilí, přestali výtržnosti, policie neměla co dělat, tak pomáhala organizovat církevní shromáždění. To je historie. Je dobré se občas na to podívat, ale ten Robert Evans měl takový
4 zásady, a to bych vám chtěl předat, 4 zásady o tom, jak přijmout Ducha Svatého, jak přijmout ten nový život. Prorokoval, že přijde velké probuzení v průběhu 2 týdnů, dal jim základní pravidla pro přijetí Ducha Svatého. Za prvé, přiznej všechny známé hříchy Bohu a přijmi odpuštění skrze Ježíše Krista. Prostě vyznávat hříchy. Nenechat si to, netutlat to v sobě. Přiznej to a přijmi odpuštění. Za druhé, odstraň ze svého života pochybnosti. My máme takové to řecké myšlení, může to být tak i tak a všechno je pravda a je to relativní, ale když máme uvěřit Božímu slovu, tak potřebujeme říct, tohle je pravda, na tomhle stavím. Za třetí, buď zcela poslušný Duchu Svatému. To znamená, důvěřuj tomu vnitřnímu hlasu, kterým k tobě Duch Svatý mluví. Poslechni ho, když ti něco řekne. A uvidíš, jak on režíruje tvůj život. A za čtvrté, veřejně vyznávej Pána Ježíše Krista. Svědč o něm. Zjevuj to lidem. To patří k tomu. To prostě nemůžeme nechat pro sebe. Obrácení a duchovní zážitek Ivana Robertsa vedl k mohutné vlně modlitebního úsilí po celém Walesu a životy tisíců lidí byly proměněny. Sbory zaznamenaly výrazný nárůst. Lidé vyznávali svoje hříchy, jejich životy byly transformovány. A z Božího slova výzva pro nás, to, co jsem citoval na začátku, z Židům 12.1. Proto i my, obklopení takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž, všechno, co se nám zdá těžké, že nás to drtí. Odhoďme i hřích, vyznejme ten hřích, který se nás snadno přichytí. A vytrvejme v běhu. Máme svůj běh, svoji dráhu, svůj cíl. Jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Pána Ježíše Krista, který vede naši víru od počátku do konce. Amen. Budeme se modlit. Prosím, abyste se zapojili a já to pak uzavřu. Děkujeme ti, Pane Bože, Otče náš, Pánu Ježíši Kristu, že i nás doposud zachováváš a že nám dáváš všechno, co potřebujeme k našemu duchovnímu i tělesnému životu. Děkujeme za tvé slovo, že nás vybízíš k tomu, abychom všechno to, co se tobě nelíbí, jsme ve tvé síle, v Duchu Svatém, dovedli opustit a odhodit a celé se tobě otevří. Děkujeme, že můžeme se vším k tobě přicházet, když máme radost, když máme bolest, starosti, ty všechno můžeš převzít a učinit podle své svaté vůle. Děkujeme, že i nyní si můžeme připomínat, že i náš stát a národ si vedl i těch 100 let, že i na nás si dopouštěl mnohé, co se nám nelíbilo, co bylo těžké, ale nikdy si nás neopustil. Tak ti děkujeme, že stále dáváš čas milosti, a že stále voláš a zveš k sobě. Děkujeme, že i toto naše společenství si zachoval více než 120 let od počátku minulého století. Tak ti za to děkujeme a dej,
nám tu milost, abychom i my zde pro celou vesnici byli světlem a solí, aby bylo na nás znát, že ty jsi náš Pán a že my jednáme podle tvé svaté vůle. Tak ti děkujeme, že nás jsi zachoval a milostivě s námi zůstávej i nadále. Vyprošujeme si sílu, tvoji milost, tvé vedení. Do tvých rukou se tak klademe celý sbor, celou církev, ale i jednotlivé naše rodiny, aby bylo na nás znát, že ty jsi náš Pán a Spasitel. Do tvých rukou klademe i naše okolí, zvlášť tak myslíme na Chotěboř, Brod, Krasoňov, aby i další místa, kde je tvé slovo hlásáno, mohli se pro tebe otvírat a tvé slovo, aby skutečně jsme brali všichni vážně a aby otvíralo srdce ještě mnohých. Do tvých rukou klademe i naše nemocné, staré, trpící, ty o jednom každém víš, a tak prosíme, potěšuj, ozbuzuj, uzdravuj, ale všechny nás táhni za sebou. Amen. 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 Děkujeme ti za to, kam až si nás všechny dovedl. Děkujeme ti za to, že můžeme v tenhle moment žít v relativní svobodě, že nám nikdo nebrání vyznávat, že ty jsi náš Pán, že se za to nemusíme stydět, a tak tě prosíme i za to, aby s celou naší zemi povznášel dál a aby i další lidé mohli přijít na to, že jedině skrze tebe je možný život věčný. Amen. Pane Ježíši Kriste, děkuji ti za to, že jsi po celý to uplynulý období dávali naší zemi lidi, kteří by zvěstovali tvé jméno a hlásali tvé království. Díky za to, že si ty lidi udařil svým duchem a že díky tomu můžeme i tady dneska být. A vyprošujeme i tvé požehnání pro celý náš národ i pro všechny ty, kteří stojí v popředí, aby i se museli před tebou sklánět a dělat i tvoji vůli, i když to mohou nechtějí. Vyprošujeme tvé požehnání pro celou naši zemi, jen pro tenhle den i pro to následující období. Amen. Amen. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za to, že v našem národě si našel vždycky lidi hladové po tobě a oddané tomu tvému poslání. Lidi, kteří byli ochotní opustit i svoje majetky a svoje zázemí, kteří museli opustit i tuhle zemi pro víru. Díky, že tvoje slovo tady bylo zachováno, že bylo někdy i skryto v zemi jako símě a že zase vychází na povrch. A dej, abychom my nebyli vlažní a vychladlí křesťané, ale aby v nás proudil ten tvůj duch, aby přinášel život a záchranu všude kolem nás. Amen. Můžete se posadit. Z oznámení krátce, příští neděli večer chval od 18 hodin, pak je před námi v listopadu konference vnitřního uzdravení v Havlíčkově Brodě. Byl bych rád, kdybyste o tom nejen přemýšleli, ale abyste se pokud možno tam
zapojili, ale je potřebný se přihlásit, pokud to chcete mít levnější. Jinak samozřejmě byste se tam dostali i později, když se nepřihlásíte, ale je to o 50 korun dražší. Bude 16. 17. listopadu a myslím si, že to bude fakt dobré, užitečné. Vánoční slavnost jsme naplánovali na 16. prosince, to je neděle, odpoledne od 15 hodin v kulturním domě. Tak. Pak ještě tady mám zmínku, že je potřebný, abyste si zkontrolovali ty objednávky časopisů a co tam je brána a další ty objednávky, protože už se to bude natvrdo objednávat a odesílat, takže běžte si to zkontrolovat, jestli tam jste, nebo jestli někdo, kdo jste tam nechtěl být, tak abyste se ještě vyškrt, protože tam jsou předtištěny nějaký seznamy z loňska. Tak. Narozeniny. Johanka Jindrová, není tady. A Calta Jaroslav, 3.11. Takže přejeme Boží požehnání a zdraví a radost i z těch blízkých a i z nás ve sboru. Tak, jestli máte někdo z vás něco ještě, informace, Maruška? Já to řeknu do mikrofonu, aby mě slyšeli i na chodbě. A chtěla jsem poprosit zpěváky pěveckého sboru, že se budeme teď chystat na vánoční zpívání, možná i v obci a taky v kulturním domě, potom na ty vánoční slavnosti společně s dorostem. A chtěla bych příští neděli už začít něco na nacvičování. A všimla jsem si dneska, že děti těžko snáší přechod na nový čas, protože jsou zvyklí v tuto dobu už obědvat a spinkat. Tak poradíme se, jestli tu zkoušku dělat po shromáždění, anebo radši si to udělat před shromážděním ráno, pokud by jste to nějak zvládli, a nebo ještě jiný návrhy. Ale vidím to, že to teď je trošičku problém, abyste to zvládli včas domů. Takže přijďte za mnou a nějak se poradíme. Děkuji. A ještě jednu informaci, když chodíte nahoru třeba k Beranům pro klíče, tak abyste si ušetřili kroky, tak vám oznamuji, že Beranovi už nahoře tam u nás nebydlí. Odstěhovali se. A jsou dole, tady v přízemí. Tak to je taková novinka. No. Klíče taky, no ale jako když nejsme my doma, tak máte to tady blíž dole, když tak. No. Aha, děkujeme a pozdravujeme ji taky. Tak a já ještě požehnání a svištím do Krasoňova. Takže povstaňme. A milost Pána Ježíše Krista, láska Boží, dar a účast Ducha Svatého, ať je se všemi vámi. Amen. Jste zváni ještě k občerstvení a teď na závěr můžeme zaspívat ještě píseň 282 Mě zajmi, Pane můj. Ať odcházíme.